Studium totalitních režimů mě vede k domněnce, že většinu zla napáchají v těchto režimech obyčejní lidé. Prostě lidé jako vy nebo já, kteří to v určitou chvíli vzali za špatný konec. Nebo prostě chtěli mít pokoj a tak nakládali židy nebo kulaky do vagónů a podepisovali rezoluce žádající trest smrti pro Miladu Horákovou. Pak šli domů a hráli si s dětmi nebo vnoučaty. Říká muž, kterému právě vychází další knížka Český bestiář. Přináší příběhy několika mužů, kteří se účastnili zásadních historických zlomů naší moderní historie a kteří fatálně selhali. Spisovatel, nakladatel a držitel řady literárních ocenění Jiří Padevět. Dnešním hostem Osobnosti Plus. Já vás tady vítám, dobrý den. Děkuji pěkně za pozvání a zdravím posluchače. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Je podle vašeho názoru, pane Padevěte, opravdu to zlo, kteří páchají obyčejní lidé, a dávám to do uvozovek, prostě ti, kteří nejsou na šéfovských židlích, pokud jde o jednotlivé země, tak tihle lidé páchají víc zla než diktátoři, kteří, já to jenom dořeknu, kteří vymýšlejí ty mašinérie smrti a pak je vynucují třeba pod nejtvrdšími tresty. Já jsem se nadechl hluboce. Já si myslím, že všichni ti diktátoři, když si vezmeme třeba ty tři největší a nejznámější z 20. století, to znamená Stalina, Mussoliniho a Hitlera, tak kdyby nebylo všech těch ochotných následovníků, tak Stalin by dál vykrádal banky v Gruzii, zůstal by obyčejným lupičem, teroristou, Mussolini by zůstal socialistou, psal by dál články do socialistických novin, a Hitler by dál blábolil v mnichovských pivnicích o tisícileté říši a měl by 8 posluchačů. Takže to, že se na tyhle ty lidi nabalí další a opravdu obyčejní lidé, a to obyčejní nemyslím nikterak dehonestačně nebo zle, tak to umožní těmhletěm lidem se chopit moci. A jakmile se chopí moci, tak se na ně nabalují další a další, a nebo zůstávají ti lidé prostě mlčet. A jak řekl jeden z významných politolog, ti, kdo mlčí, se vlastně k tomu zlu přidávají. Čili vy v tomhle případě mluvíte o takovém tom nejbližším okolí těch diktátorů, ale ti obyčejní lidé... Ne, já mluvím o těch vykonavatelích na té úplně nejnižší úrovni. No, protože to nejsou lidi, kteří se na něco nabalují. To jsou lidé, kteří třeba nemají úniku a musí něco udělat. Tak vždycky máte úniku, vždycky se můžete střelit do hlavy. Jasně. Nebo emigrovat. Je pravda, že samozřejmě, a teď jste na to možná narazila na podstatnou věc, že pravda, že těm totalitním režimům se hůře vzdoruje, pokud máte nějaké sociální vazby, pokud máte rodinu, pokud máte děti, vnoučata, pokud jste sama, se vám asi vzdoruje podstatně lépe. To ale není návod, jak to zařídit, abychom byli všichni vzdorujícími. Ale vy v tom Českém bestiáři mapujete osudy osmi konfidentů, buď gestapa, nebo STB. Čím vás? Nebo obojího dokonce. A nebo KGB. Někdo stihnul všechno. Ale čím vás tihle lidé jako fascinují natolik, že o nich napíšete knížku? Tak především ty vlastně všech těch 8 osudů jsou v podstatě neznámí lidé. Přestože se jako významně dotkli těch velkých dějin. A mě na nich fascinuje především jednak ta bizarnost těch osudů. Každý ten osud je trošku jiný a všechny jsou svým způsobem bizarní. Všechny by si možná zasloužili hraný film. Ale fascinuje to, jak skutečně ti lidé se toho zla dotkli. A někteří z nich si do poslední chvíle, to znamená buď to do své popravy, nebo do své emigrace, nebo do své klidné smrti, mysleli, že vlastně páchali dobro. Oni vůbec nepochopili, že stojí na té špatné straně. A to je vlastně to, co mi došlo až při psaní té knihy, přestože se v tomhletom jako období směru hrabu strašně dlouho. Že někteří lidé, kteří z našeho pohledu konají zlo, tak jsou pevně přesvědčeni o tom, že konají dobro. Bylo to známé nebo dostatečně propírané v případě komunistů, kteří chystali 48.
ti byli opravdu podle dobových dokumentů v drtivé většině případů přesvědčeni o tom, že konají něco k rozkvětu země, že? Tak stejně tak o tom byli přesvědčeni čeští fašisté ve 30. a i na začátku protektorátu. Pokud je o ty komunisty před rokem 48, tak tady jednak byla nadšená masa, která prostě opravdu chtěla budovat nový lepší svět, protože jak ten protektorátní, tak ten prvorepublikový se zdal nespravedlivý nebo nějakým způsobem pokřivený. No a pak tady ovšem byla ta parta grázlů, která se vrátila z Moskvy. A to nebylo nic jiného než političtí gangstři. Ale neříkají vlastně všechny tyhle příběhy, myslím v tom globále, ne teď u těch jednotlivců, ale v tom globále, že jakéhokoliv rozjásaného davu, který chce lepší zítřky v úvozovkách, je prostě třeba se bát? No, rozhodně třeba být ostražitý. Nemyslím úplně se bát, ale rozhodně třeba být ostražitý. Ono ty lepší zítřky, které jsme ve 20. století jako budovali mnohokrát v Evropě, tak jsou většinou na úkor někoho. Ty národně socialistické lepší zítřky byly na úkor Židů, Romů, na úkor Slovanů. Ty komunistické lepší zítřky byly vlastně na úkor kohokoliv. To je třeba ten trošku rozdíl mezi protektorátem a mezi komunismem po únoru 48, dejme tomu koncem 40. začátkem 50. let, že pokud jste během protektorátu, promiňte mi ten výraz, držela hubu a krok, tak a pokud jste nebyla Žid nebo Rom, tak jste měla velkou šanci, že to přežijete. V 50. nebo na přelomu 40. a 50. let si nemohl být svojí existenci jistý vůbec nikdo. Ať už to byl komunistický funkcionář nebo takzvaný kulák, to znamená sedlák, který po mnoha generací pracoval na svém statku. A všichni tihleti lidé mohli prostě skončit ve vězení nebo před na popravišti. I mnohde jinde, to jsem právě i mnohde jinde, ano. Mimochodem z těch osmi příběhů, které popisujete, osmi příběhů konfidentů, tak nutno říct, že každý z nich je podložen prostě archivními materiály, ano. Ale zajímá mě, jaký je ten nejbizarnější z těch příběhů? Tak oni jsou bizarní vlastně všechny, každý trochu jinak. Pro mě nejbizarnějším příběhem příběh Miloše Cetla, což byl na konci první světové války profesionální voják, ve 20. letech z armády odešel, protože mu armáda nechtěla povolit sňatek a on se chtěl oženit, skutečně se potom oženil. Během první republiky se živil velmi podivně, byl to vlastně takový Harry Jelínek v menším, podvodník, který třeba nakupoval na splátky hudební nástroje, pak je rovnou prodával a ty splátky tomu původnímu majiteli neplatil. A na začátku protektorátu se takzvaně přidal k Němcům a postupně se z něj stal úředník, který dozíral na protektorátní film, jeden z mnoha úředníků, nikoli vysoký úředník. A zřejmě byl i konfidentem gestapa, několik udání nebo několik dokumentů tomu napovídá. A v roce 1944 natočil film, dokumentární film, který se jmenoval Kolesa dějin. A ten film je vlastně vyvrcholením protektorátní propagandy, která vždycky tvrdila, že v protektorátu je klid a mír. Ale aby tam ten klid a mír mohl být, abychom my mohli v klidu chodit do továren, pracovat na poli a v úřadech, tak němečtí muže za nás musí krvácet na východní frontě a bojovat proti tomu bolševismu. To byla v podstatě základní protektorátní propagandistická linka a Cinky tady v tom filmu bohatě naplnil a byl to vlastně sestřih právě klidných záběrů z protektorátu se záběry z východní fronty, s bojovými záběry. A ten film byl natolik zřejmě, jako i Němci, i nacisté tušili, že už to není úplně ono na přelomu let 44-45, takže nikdy nepřišel do kin. A v květnu 1945 přišel Miloš Cetl na filmové ústředí a nabízel velmi vysokou finanční částku za to, když mu vydají všechny ty kopie. Nevydali, Miloš Cetl se rozplakal. Zůstalo to v archivu a Miloš Cetl zmizel do Itálie, kde pracoval pro polskou exilovou rozvědku, pak ho převerbovala ještě před únorem 48 československá rozvědka a někdy na konci 40. let se vrátil do Československa a začal pracovat pro státní bezpečnost jako takový ten falešný převaděč.
A člověk, který nabízí překročení státní hranice a ty lidi přivede do rukou státní bezpečnosti. A tady je přesně to místo, kde se Miloš Cetl potkal s velkými dějinami, protože byl to on, kdo přivedl státní bezpečnosti do rukou Karla Pecku, spisovatele politického vězně, pozdějšího chartistu. A protože byl Miloš Cetl zřejmě, se lidově řečeno, na peníze, tak začal převádět i sám na sebe za peníze. A to byly skutečné přechody státních hranic. A při jednom z těch přechodů, kdy převáděl bratrance básníka Vítězslava Nezvala, zase lehký dotek s velkými dějinami, tak pohraniční hlídka Miloše Cetla zastřelila. A paradoxní je to v tom, že on měl u sebe dva různé doklady falešné, jeden od STB a měl legitimaci na jméno Oskar Bergman. A v některých publikacích o třetím odboji do dneška uváděn Oskar Bergman jako převaděč a bojovník proti komunismu. Ne, byl to podvodník Miloš Cetl. Řekněte mi, když studujete k lidem tohoto typu všechny dostupné materiály, našel jste někde nějaký aspoň nástin toho, jestli se ti lidé cítili, jak se hezky česky říká, blbě, jestli měli z toho výčitky někdy později, no, nebo já absolutně myslím, že ne. Já myslím, že spíš ne, protože většina skutečně si myslela, že dobře činí. Je tam další případ Ludvík Špirk, což byl protinacistický odbojář skutečně, nicméně po válce vykonavatel toho, čemu říkáme divoký odsun, jeho vojáci byli neomezenými pány na Frýdlansku, a od asi zhruba 5. 6. května 1945, jak se tak přihodilo mnoha lidem, naprosto fanatický komunista. A Ludvíka Špirka semlelo to stalinistické soukolí politických procesů a byl souzen v jednom z menších procesů týkajících se vlastně Jugoslávie. Protože po roztržce Sovětského svazu Jugoslávii tady bylo několik politických procesů zaměřených právě třeba na jugoslávské diplomaty. A protože s nimi byl Špirk ve styku, tak skončil v komunistickém vězení, kde byl několik let, ale když se z něj vrátil, tak byl, znovu vstoupil do komunistické strany a znovu se stal velmi horlivým komunistou, kterým vydržel skutečně až do své smrti někdy v 70. a 80. letech. To samé se stalo Husákovi, že? Ale mě by vážně zajímalo, jestli, a teď nejde o ideologii úplně, ale jestli v momentu, kdy začnete zařizovat v uvozovkách pro jiné lidi vězení a smrt, tak jestli je možné žít bez výčitek? Já myslím, že je. Tedy ne, že bych to zkoušel sám na sobě, ale ti lidé skutečně věřili, že bojí proti zlu. Ti lidé, mám tam jednoho jako naprosto neuvěřitelného, ze naprosto bizarního antisemitu, přitom to byl inteligentní člověk, spolupracoval i s protektorátním rozhlasem, byl jeden z těch autorů těch pověstných protektorátních skečů. A ten prostě věřil opravdu, že vkládal do toho veškeré své úsilí, byl neobyčejně pilný, že ten bolševismus je prostě potřeba zastavit. Ten, co k nám přichází z východu, se bohužel po válce ukázal, že měl částečně pravdu. Ale zároveň to byl zřejmě antisemita. Řeklo vám to studium pramenů, o kterém jsme mluvili, o kolaborantství něco, co pro vás bylo novinkou, nebo co vás překvapilo? No mě právě překvapilo to, co jsem možná předtím tušil. A to, že ti lidé, že ne všichni ti konfidenti, kolaboranti to dělali ze ziskuchtivosti nebo z nějakého očekávání osobních výhod. Ale někteří to opravdu dělali proto, že se domnívali, že dobře činí. Vy jste na téma motivací těch kolaborantů řekl, cituju, někdo kolaboroval s vidinou osobního prospěchu, někdo uvěřil, že pomáhá budovat světlé zítřky, někdo měl prostě strach. V tom se myslím kolaborace s kýmkoliv zásadně neliší. Když se díváte na jednotlivé lidi, kolaboranty, tak je pro vás ta jejich motivace důležitá? Víte, proč se ptám, jestli prostě jsou... Jestli dokážu některým odpustit. Ano, přesně. Já myslím, že nejsem pán Bůh, nejsem tady o to, abych odpouštěl. Já ani v té knize ty lidi nehodnotím. Já opravdu jsem se snažil snést fakta. Ale jsme lidé, takže my odpouštíme nebo neodpouštíme. Sympatičtími nejsou, pravda. Byť u některých ty motivy
se snažím lidsky pochopit. Je tam jeden, který začal dělat konfidenta gestapa ve svých 19 letech. Tady bychom mohli říct takovéto okřídlené mladická nerozvážnost. Jsou tam rodinné vlivy. Jeho třeba tady toho muže Miroslava Hnáta, později Hanuše, přivedl jako ke službě pro gestapo jeho strýc, který byl prvorepublikový fašista. Takže ty motivy můžou být velmi různé. A já se opravdu snažím ty lidi nesoudit. Ale je pravda, že z některých, a ne z těch celých postav, ale z některých jejich konkrétních činů se mi opravdu zvedal žaludek. Říká Jiří Padevěc, spisovatel, autor své nové knížky Český bestiář. Chtěla bych se zeptat, jestli tahle škála motivací, kolaborantských motivací, o kterých jsme mluvili, takže se týká i dnešních kolaborantů s ruským režimem. Tak já myslím, že plukovník Foltín to charakterizoval naprosto přesně, abych se jenom vůči němu trošku vymezil, protože si myslím, že svině je velmi užitečné zvíře, velmi inteligentní zvíře. Takže já bych tam používal asi trochu jiné výrazy, možná ne tak expresivní, ale možná výrazy, které by lépe seděly. Ta motivace je, skutečně velmi často je to ziskuchtivost, ten člověk to prostě dělá za peníze, velmi často je to neznalost, a velmi často, a já si myslím, že to platí i pro ty současné kolaboranty se současným ruským režimem, který nás sám napsal na seznam nepřátelských zemí, tak je to opravdu jako nevědomost, tak je to touha pomoci. No, tak v každém případě odpadá ten jeden faktor, což je faktor strachu z režimu, protože tady žádný režim ty lidi dneska nenutí a nevydírá a nehrozí jim, pokud nebudou spolupracovat s Putinem. To je pravda. Tak. To je pravda. Takže nám zbývají Nicméně, a já teď jako to rozhodně není konkrétní případ někoho, ale myslím si, že Putinův režim může vydírat některé naše politiky, veřejné činitele, může na ně takzvaně něco mít. Čili i tam ten strach může hrát roli. To znamená, že ten strach nemusí způsobovat přímo ten režim, pod kterým vy jako občan jste, ale může přijít i zvenku. Mají podle vašeho názoru a sledování tihle lidé, kteří dnes kolaborují s Ruskem, tak mají něco společného? Myslím třeba, jestli vyrůstají z podobných rodinných zázemí, nebo je to genové, nebo je to prostě je to široká škála, mezi kde neexistuje jednotící linie. Tak to je. Já myslím, že to je velmi široká škála, podobně jako u těch protektorátních či komunistických kolaborantů. Je to strašně široká škála. Jsou to lidé z naprosto různých sociálních skupin, jsou to lidé s různou životní zkušeností. Možná něco, co tam může hrát roli, je jakási společenská zneuznanost. Ti lidé prostě nebyli slyšet a teď slyšet jsou. Mimochodem, ale když vezmeme takové lidi, kteří tak výrazně zhřešili v dobách meziválečných, válečných a těsně poválečných, o kterých jste mluvil, a odchovali své děti, tak inklinují prostě každé dítě je také odrazem svých rodičů. Takže se ptám, jestli po nich vlastně některé ty věci jim přijdou normální, případně v nich taky jedou, a nebo naopak se od těch lidí distancují. Vzpomeňme třeba na J.X. Doležela a jeho soudružku matku, o které neustále mluví, od které se totálně distancoval. Samozřejmě, tak co se to děje v rodinách konfidentů s dětmi? Tohle je spíš otázka na dětského psychologa než na mě, ale já si myslím, že děti do toho netahejme, protože každé dítě se může vyvíjet naprosto individuálně. Někdo, ano, někdo vidí, že tatínek mlátí maminku a píše udání, tak potom v dospělém věku taky mlátí svoji partnerku a taky píše udání. Někoho to naopak vystřelí úplně na druhou stranu barikády, to, co viděl doma. Takže tohle se zase podle mě vůbec nedá kategorizovat. A je pravda, že i ta dětská duše v té totalitě asi vyrůstá trošku jinak než demokracii.
Protože moje generace vyrůstala v té okřídlené větě, tohle ale ve škole neříkej. No, čili moje generace prostě věděla, že jsou dva světy. Mimochodem, vy jste také říkal o nacistické a komunistické morální devastaci naší země. To, že vlastně mnohem hlubší byla devastace po těch komunistech. Je to dáno něčím jiným, kromě toho, že komunisty jsme tady měli nesrovnatelně dál? Byť v různých podobách a v různých formách a různě jsme se s tím vypořádávali v těch různých desetiletích. Já myslím, že to je dáno i tím, že pokud se ohlížíme za tím protektorátem, za těmi 6 lety, které byly nesmírně těžké pro českou společnost, byť zase řada lidí se přizpůsobila a někteří se přizpůsobili dokonce rádi, tak dneska už mluvíme o hrdinech. Vyzdvihujeme je, známe je. Já myslím, že nechci být optimista, ale myslím, že skutečně operaci Anthropoid zná dneska v podstatě každý. Takže máme tam na čem stavět pro svoji národní hrdost. Pokud jde o to období komunismu, tak tam podle mého názoru ten třetí odboj protikomunistický, který skutečně nebyl jenom bratři Mašínové, tak je stále jako, já nechci říct upozaděváno, ale prostě není mu věnována taková pozornost, jakou by si zasloužil. Mimochodem, zlí jazykové tvrdili tenkrát po roce 89, že političtí vězni z 50. let byli cíleně odtlačováni od toho bezprostředního dění obsazeného Chartou a tak dále. Takže možná, že tohle s námi jde už taky delší dobu. Možná hlavně političtí vězni z 50. let už jich je mezi námi opravdu hrstka. Teď už ano. Takže už nemůžou mluvit, nemůžou tolik zasahovat do veřejného života. Ale vlastně nikdo v uvozovkách je v té době nechtěl, aby mluvili moc, protože... Protože to byla čerstvá rána pořád ještě. Ne. Protože to, co se tady dělo v 50. letech v komunistických koncentračních táborech, v komunistických věznicích, tak do toho se vlastně do dneška nikomu moc nechce to otevírat. A vidíte, já jsem si to vysvětlovala tím, že prostě množí lidé, kteří v 50. letech nebyli úplně na straně slušných lidí, takže byli v té době v 89. stále mezi námi, dokonce někteří měli i ten titulek disident a tak. A proto nebyla chuť, jakoby. I to je možné, i to je možné. A tak je to možná tím, že po roce 80. stále bylo v soudním aparátu, u policie příliš mnoho bývalých komunistů, nebo stále komunistů. Vy se, jak jsem zaregistrovala, pane Padevěte, dlouhodobě, ale opravdu dlouhodobě věnujete tomu fenoménu zla obecně. Myslíte si, že v průběhu dějin jsou etapy, ve kterých je na světě jako celku, protože vztahovat to k jednotlivým zemím nemá smysl, ale ve světě jako celku bývalo víc zla nebo míň zla? A nebo je ho tam pořád stejně, jenom chvíli je víc vidět? Tak podle knížky profesora Pinkera, která se jmenuje Lepší andělé naší přirozenosti a která česky vyjde snad v příštím roce, tak je toho zla méně. Byť to tak nevypadá, protože samozřejmě ve středověku se lidé dozvěděli maximálně, že někdo vypálil vedlejší vesnici, ale nedozvěděli se, co se děje v Jižní Americe nebo v Austrálii. My máme k tomu zlu vlastně neomezený přístup. Zlem nás zásobují televizní stanice, rozhlasové stanice, hlavně tisk, sociální sítě dnes a denně v tunách. Nikoli v kilech, ale v tunách. Takže můžeme mít představu o tom, že lidstvo je čím dál tím horší. Ale ono se to přece jenom trošku zlepšuje. Čím to podle vás je? Ale neberte to ode mě jako optimismus. Ne, jenom proč si myslíte, že to tak je? Možná čím dál tím víc lidí chápe, že jednak rodinné vazby, samozřejmě společenské vazby a jednak ekonomická prosperita jsou lepší než válčit. Jako, že by to lidi už objevili? Někteří. Rozhodně ne všichni. Stačí se podívat na východ od nás. Nemyslím teď Slovensko úplně. Ani Ukrajinu. Myslím samozřejmě Putinovo Rusko. Někteří to nepochopili, protože to nikdy nezažili. Tu svobodu a ten ekonomický růst. A někteří to snad už chápou.
Já mám poslední otázku. Jestliže tak teď se můžete nazývat i expertem na kolaboranty. Určitě ne. Já jsem vás zkoušela. Prostě řekněme, že podrobněji než my všichni znáte tyhle lidi kolaborující s čímkoliv, s kýmkoliv. Máte nějaká zvláštní tykadla na lidi, kteří v sobě nosí ten potenciál zásadně selhat? A mluvím teď opravdu o zlomových chvílích. Ne, určitě ne, protože tohle neví člověk ani sám o sobě, natož pak o jiných. To se dozvíte prostě až v té služebně jakési tajné policie, jestli selžete nebo ne. Spisovatel, nakladatel Jiří Padevět, kterému právě vychází knížka Český bestiář, byl dnešním hostem Osobnosti Plus, příště na veselější téma. Slibuji. Děkuju. Děkuju za pozvání a shledanou. A hezký den z Plusu přeje Barbora Sachecí.